Jako již tradičně se i letos v Malých Svatoňovicích uskutečnila výstava Vánoce u Studánky. Vernisáž se konala v neděli 17. prosince 2017. Výstavu slavnostně zahájilo vystoupení dětí z prvního stupně základní školy v Malých Svatoňovicích a poté se již návštěvníci mohli přesunout na výstavu do malého sálu. Je zde vidění celá řada betlémů, jako ústřední náš velký betlém, který jsme dostali jako obec s darem, jinak vlastně zobrazuje všechny architektury, které jsou v sousední Rtyni. Jinak tady za náma je kostelní chvalecký betlém. Kromě těch velkých betlémů zde byla řada těch menších, například papírových, a to od různých autorů v krajině zimní, ale i letní. Netradičním kouskem byl betlém z perníku. Návštěvníci se mohli nechat inspirovat, a to nejen betlémy. K vidění tu byla celá řada vánočního cukroví. Zakoupit si mohli vánoční dekorace, svíčky z včerýho vosku nebo zdobené perničky. Mimo jiné zde byla i řada pranostik a pořekadel, známé právě pro vánoční čas, které letošní již 27. výstavu provázely. Do roku 1990, kdy byla první vlastně výstava, kdy paní Millerová, která tady je autorkou některých věcí, teda hlavně uspořádání toho velkého betlému, tak tady byla u začátku. Samozřejmě se tady vystřídalo několik lidí, kteří na tom pracovali 27 let, to už je jaksi drahná doba. Za tu dobu jsme možná trošku pokročili, ale myslím si, že ta tradice, která tady je, je velice dobrá. Výstavu můžete navštívit do 5. ledna. Pro televizi je S. Dagmar Ducháčová.